Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, tady v Bránickém divadle. Dobrý večer, dámy a pánové, doma u televizních obrazovek. Sešli jsme se opět na kus řeči. Tentokrát přivítáme tady na pódiu na jevišti Bránického divadla dvě velké mezinárodní hvězdy. Jedna bude ze zahraničí, říkám to nerad, ale takový je fakt, a druhá domácí. Jména nebudu dlouho zatajovat. Dámy a pánové, přichází pan Karel Gott. No a aby toto křeslo nezůstalo prázdné, tak za chviličku do něj usedne ta zmiňovaná mezinárodní hvězda ze zahraničí. Dámy a pánové, pan Peter Dvorský. Ano, takhle nás bohužel rozdělili. A já si myslím, že i ta místa jsme vybrali správně. Petr bude napravo a Karel nalevo. Tak, jak jsou zeměpisně zvyklí. Takže já se pustím do takového encyklopedického krátkého úvodu. On není moc potřeba, to podotýkám, ale přesto přečtu takových pár základních encyklopedických údajů o svých dnešních hostech. Pan Petr Dvorský. Narozen 25.9.1951. O něco mladší než já. Slovenský operní pěvec, to jsem nevěděl. Fakt? Co tam víš? Tenor, no prosím, upřesnění. Od roku 1972 člen Slovenského národního divadla, kdyby byla nějaká chybička, Petře, opravuji. Od roku 1977 stálý host státní opery ve Vídni, patří k předním světovým pěvcům, hostuje na světových operních scénách, vyniká zvláště v rolích oper Verdiho, Pucciniho, Gunoda, Masseneta, Čajkovského, Dvořáka, Janáčka, ještě jsem někoho zapomněl, respektive encyklopedie. No, stačilo, ano. Věnuje se i koncertní činnosti. Tak. Krátce o Petrovi a teď krátce o Karlovi. Narozen 14. To je tu další větu. Ne, to necháme celé. Oni to stejně všichni vědí, rozumíš? Narozen 14.7.1929. Pardon, tak na to nevypadám mě, špatně. Ona, ona mi to psala. Žena, opravuji tedy datum narození 14.7.1939. 1964 až 67 člen hudebního divadla Apollo, spolupracoval s orchestry Ladislava Štajdla a Pavla Větrovce, hrál a zpíval ve filmech Kdyby tisíc klarinetů, Ta naše písnička česká, Slasti otce vlasti, Hvězda padá vzhůru, Romance za korunu, realizoval velké množství zvukových, to všechno o tobě tam píšou, zvukových záznamů v české gramofonové produkci, dlouhodobě nejprodávanější interpret české populární hudby. V roce 1992 obdržel diamantovou desku a teď poslouchejte prosím pěkně Suprafonu za 13 milionů prodaných zvukových nosičů. Co k tomu dodat? Co k tomu dodat? Je to víc než výmluvné a teď už se pustíme rovnou k tomu, proč jsme se tady dneska sešli, abychom se ptali a abychom se dozvídali. Jak vás to vůbec napadlo stát se tenory, když pominu hlasové dispozice, které jsou patrné od počátku? Příroda to tak chtěla. Příroda? Dala nám do vínku něco, co je populární, co se líbí, zvláště to, myslím, oslovuje takové ty jemnohmotné smysly žen, a proto mají tenoři, když jim to zpívá, mají úspěch. Ale běda, když tenor je indisponovan, a to je zase ta stránka nepěkná. Podívejte, já tomu už trošičku začínám teda rozumět, čili to by je už vlastně od počátku k tomu hnacím motorem stát se tenorovým zpěvákem, stát se prostě někým, kdo v tom oboru vyniká, bylo to, že jsi si přál, aby ženy tě obdivovaly a aby jsi měl zástupy faninek? Ne, tak to na začátku nebylo. Na začátku jsem byl tramp, který poslouchal v rádiu celou noc muziku ze světa a začal jsem tím, že jsem byl imitátor vlastně a přihlásil jsem se na takový volný tribuny, kde jsem potom zpíval v té soutěži a protože jsem neměl vlastní písničky, tak jsem napodoboval, ale žádný z těch jazyků jsem neuměl v té době,
Takže já jsem si vymýšlel i ten text, že? Takže francouzský šanson. Parlez, madame, jamais les parties, l'enchant. Říkají, člověče, ten umí tak francouzsky dobře. Jo, mělo to úspěch. Nebo jsem zpíval i duet Ella Fitzgerald, že? Louis Armstronga najednou. Jo, že? Já přesně vím, o čem mluvíš, protože my, když jsme v Brně jako kluci začínali v parku hrát na kytaru pro naše kamarádky, kterým jsme se chtěli líbit, tak jsme hráli nejrůznější zahraniční písničky a zpívali jsme nejrůznější zkomoleniny, nejrůznějších textů a úplně mi utkvilo v paměti, jak vždycky přišel kamarád, v Brně my jsme mluvili tak, jako jsme zužovali jako v Brně, jo? A on přišel a říkal, zahraj izbinu, jo? A říkal, nezahraju, a říkal, zahraj, a říkal, nezahraju, zahraj izbinu, a tak, jo, dobrý, no, izbina hot, days night, a šum bizny bin, jo? To bylo běžně, denně prostě, čili jsme v tomhle tom byli naprosto zběhlí, jako a musím říct, že jsme si vymýšleli nejrůznější texty. Ty jsi taky zpočátku Petře vymýšlel, anebo jsi měl úplně jiný důvod k tomu stát se tím, čím jsi se stal? No, já si vymýšlám aj teraz, takže nežijem vtedy. Občas jsem básnikom na javisku. Mně se darí aj v talianských textech, že si vymýšlám a moji italianskí kolegovia skutoční Taliani, ktorí jazyku rozumie lepšie ako ja, hovorím, tak to ti blahoželám, že si to dokázal dnes večer. No, ja musím povedať, že ja som na rozdiel od Karla, ja som bol za začiatku soprán, potom som prešiel cez mezzosoprán k altu, až potom do tenora som prešiel. Musím povedať, že som spieval od takého malého chlapca. Taká bühne, javisko v Hornisi, kde som prežil detstvo, bola taká malá ako tu. No tam som spieval ľudovú pieseň a trikrát som ju musel opakovať, lebo som bol tak úžasný, že mi otec povedal, a do tretice to tak zaspievať, aby ťa každý počul, prosím ťa. Takže ja som skutočne spieval od malička a potom, keď som počul veľkých spevákov a potom aj Karla Gotta, tak skutočne ma to chytilo. A to si rád poslechnu. To nečakal. V detství, ale... když ťa poslouchal v detství, myslí Petr. A tam. No... Keď on už bol hviezda, ja som bol ešte proste zabudnutý talent. Nie, ale pravda je taká, že ja som dovtedy nevedel, čo to je, vlastne čo je to tenor, vlastne čo to je za obor hlasový. Až potom, keď som počul v rádiu, alebo prvýkrát, ako keď som bol na opernom predstavení v Bratislave, videl som napríklad Eugena Onegina, a teda počul a videl predstavenie. Všetci proste boli dobrí, mi sa predstavenie páčilo. Ale jediného, ktoré som si skutočne zafixoval a zapamätal, tak to bol Lenský, postava Lenského, a to bol tenor. Proste ma to fascinovalo a odtedy som bol tak mierne šláhnutý do tohto oboru a stále mal som dobré výšky. Musím povedať, som ti konkuroval niekedy. No a tak sa ten môj život tak... uberal. Tomu tenoru vlastně tomu dopracoval. Tenoru, čili u tebe nechci. Přírodní dispozice, u tebe perná práce. No. Tehdy se říkalo, když jsem začínal s vynikajícím muzikantama u nás, jako byl Rudolf Rockl, Karel Krautgartner. A to bylo moje štěstí, že mě naučili to, co zase konzervatoř neučí, ale doporučili mě na konzervatoř, řekli, víš, s tím jazzem, to je chléb náš vedlejší, dejš nám jazz. Jo? Ano, oni to byla taková modlitba jazzmenu. Co na to říkali vaše rodiče? Říkali jako... prostě, že víš, ty máš materiál dobrý a s tím se musí něco dělat. Jinými slovy, ještě to není ono, ale máš dobrý materiál. A tak jsem šel na tu konzervatoř a hned první hodinu jsem řekl svému profesorovi, že nechci být operní zpěvák, jestli proti tomu nic nemá. Když bych se od něho naučil, to bel canto, ale pak zpíval pop, rock and roll a tak dále. A tento profesor, jmenoval se Konstantin Karenin, byl tak vynikající a moderní na tu dobu, že přestože konzervatoř neučila vůbec žádný takový obor, jenom operu, tak skutečně to toleroval. Ale rodiče, ty chtěli, říkali, víš, Karle, tohle všechno nemá budoucnost, tamhle v kavárně Alfa a toho, jo. Kdyby si tak zpíval jako ty tenoři, jako ten Lanza, jo, to by se mně líbilo. Otec ten už to vůbec nechtěl. Říkal, to nauč se řemeslo, který má zlatý dno, víš, nějakou seriózní práci dělej a potom si můžeš zpívat jako amatér. Tak u mě to bylo tak, že rodiče nechtěli, abych zůstal v té populární branži, ale abych chtěl operu. Trošku jsem je zklamal, no ale pak, když to šlo a přišly první úspěchy u publika, tak změnili názor.
tak občas jim poslal potom určitě nějaký peníze, první honorář jim. Jo, když přišel první honorář, počkej, odkud to bylo, z Las Vegas, jo, tak nic proti tomu neměli. No, já si myslím, že se s tím pak smířili. U tebe rodiče s tím byli smíření od počátku, nebo jaký byly reakce? Ne, ne, to bylo velmi zložité u nás, protože na jedné straně otec mi přijal velmi, protože on ty muziky a vůbec tomu by som povedal možno, že profesionálnemu životu speváka bol viac naklonený ako matka. Matka je pragmatickejšia. Ona povedala, pre Boha živého, hovorí, čo chceš spievať? Komediantom chceš byť, pre Boha živého? Doktorom budeš, zubárom. Všetci máme špatné zuby, budeš robiť zubára. Totiž to ja som skutočne vtedy, keď som sa odhodlal študovať spev, vôbec netušil, ani som nevedel, že čo to je vlastne, aký je to život toho speváka. A pravdu povediac, ani moji rodičia moc nevedeli. My sme žili na vesnici v dedine Hornej Vsi, kde moc o opere sme toho nevedeli. Ja keď som napríklad povedal strýkovi, chodili na návštevu ku nám, keď som povedal, že idem študovať konzervatórium, prosím ťa, to je čo za škola? Konzervatórium? Čo tam budeš, konzervy vyrábať, alebo čo? A učiť sa spievať? Však to všetci vieme spievať, čo sa treba učiť spievať? Nie. To bolo tak, že ja som skutočne doma vyspevoval veľa a matka hovorí, keby si to aspoň vedel zúročiť. Pozri sa, Karel Gott, ten to vedel. No, vidíš, ja sme u toho. Pozri sa, zober si príklad. Mohol by si byť druhým Karlom Gottom. A ja skutočne, ty si mi bol príkladom, nielen preto, že matka mi to ako zdôrazňovala, no ale ja som spieval všetky gotovky, ja som ho imitoval. Teraz si to už nedovolím. Čili vidíte to, oba dva pánové začínali ako imitátoři, takže ja si myslím, že... Teraz imituje Karol mňa. Ja si myslím, že nikto z nás ešte nemá nic straceno, pretože pokud bude chtít začít imitací Karla Gota nebo Petra Dvorského, tak se môže dopracovať i k svietovosti. A to si myslím, že je docela dobrý povzbuzení. Ja som taky skúšel operu, teda musím říct, no ale to tak, že my sme na Janáčkově akademii muzických umění, kde jsem studoval herectví, měli operní zpěv jako povinnost, tam se nic jiného neučí. A profesor Julínek mě totálně zmátl a já jsem definitivně na operu zanevřel, protože on, když přišel do třídy, já si myslel, že on se zbláznil, protože mě předvedl, že se háže tón před sebe. Jo? Já jsem nevěděl do té doby, že něco takového existuje. A on mi ukázal, já na něho zíral, já jsem říkal, co? Do masky. No do masky, no, já, přitom do masky a maska byla tady a on to házel před sebe. Já jsem říkal, co to děláte, pane profesor, já myslel, že mu něco je. Jo, a on znovu zopakoval, říkám, tak to je definitivní, pane, nezlobte se, já jdu pro rektora, pač tohle je blbost, jo. Ale co se týče rodičů, ještě abych to teda dopověděl i já, tak mý rodiče, moje maminka ochotnický divadlo, tatínek ochotnický divadlo, ale přesto tak moc taky nechtěli, abych já byl hercem, i když po mých známkách na gymnáziu jim nic jiného nezbylo, než to tolerovat. Nicméně tatínek, ten se přišel na mě podívat do divadla na Provázku, kde já jsem působil 20 let, odsledoval tu premiéru a pak mi řekl, až budeš v pořádném divadle, tak zase přijdu. Jo? A přišel skutečně až do Národního teda. Celých těch 20 let vynechal v podstatě. Čili to si myslím, že jsou takový určující momenty pro nás jako do začátku. Teda, já myslím, že to je docela pěkný. Málo kdo o tobě, Karle, věděl, že jsi začínal jako imitátor. Málo kdo věděl, že jsi byl Tramp. Já si tě s usárnou nedovedu představit. Teda. Jo, jo. Jak jdeš? USK na zádech. No, USK na zádech. Kytara přes rameno. A jak sedíte u ohýnku, jo. Jo. To je dneska pro nás trošku nepředstavitelný, že jo? Na Potlachy jsme jezdili, to byly jako festivaly tremský. No. Tam už ty kluci mě řekli, hele, přihlas se tam do toho Slovanského domu, tam je ta soutěž, to se přenáší rozhlasem a docela si myslíme, že zaboduješ. No tak jsem je poslech a skutečně tehdy jsem se nedostal ani do semifinále, protože jsem zpíval nezvyklým způsobem, tehdy se nespívalo tak vysoko, tehdy byl trend baritonisti, že všichni, ať to byl Rudolf Cortez nebo Vašíček. No. No. Tenkrát. A muž lima hovoří. Do dneška mi to zní. Nebo je maj a ty jsi úžasná. Do tmavého obléklo se nebe. Podívej se, šat má děravý. No a najednou tam přišel klučina, který zpíval I'm only you. Řekli, je on normální? Znáš ten folk o těch velbloudech, ne? No ale Karel Kraugartner, který dirigoval tehdy tu soutěž, tak řekl, přijďte za námi.
Víte, pro mě je důležitý, že máte úspěch u publika, ne u poroty. No a tak to potom šlo díky těmto muzikantům docela slušně nahoru, protože tenkrát u toho Rybníka nás nebylo moc. To je pravda. Tenkrát vás nebylo ano, moc. To byl Olympik, Petr Novák, Valdemar Matuška, samozřejmě Eva Pilarová, ale já teď nechci na někoho zapomenout, ale nebylo nás moc. Ale tak tenoristé byli ve velmi malém omezeném počtu v té populární hudbě, jako no. to určitě. Valdemar byl ale sice bariton, ale dovedl zpívat hodně vysoko. Ale u nás se hovorí, že čo Čech, to muzikant. A na Slovensku čo? Čo Slovák, to tenor. No to, já jsem dost často jezdím na Jižní Moravu. Na Jižní Moravě tam zpívá každý, že jo, to je docela krásný, taky jak jsme jednou křtili desku Joškovi Černému v Břeclavě a říkali jsme, co na něj říkají, jak ho obdivujou, jak krásně zpívá. Říká, všetci tu tak zpíváme, on jediný měl odvahu, no. Což považuji za krásný, jako jo. Tam. No. Nicméně, vy jste se dopracovali do těchto pozic, nemusíme příliš zdůrazňovat, jakých jsou to pozice velmi pevné a dneska jste slavnými pány a slavnými ve svém oboru a určitě se vám při té vší slávě čas od času na jevišti a neříkejte, že ne, stávají i různé trapasy. To si myslím, že tomu se snad nikdo z nás nemůže vyhnout. Já například, když jsem zpíval často pro Danku, tam jak tak tvrdoší na hatívko si, že nechceš pravdu zvědět, tak si tak vysilkám takto rukávy a tak se postavím takto. A Maženka zase zády. A manželka, já jsem těž stál v tom pravom portáli a manželka mi ukazuje, že... A stále, tak jsem byl blízko, tak na 2 metry. A si myslím v duchu, čo chce odo mňa? Však mám predstavenie, spievam pre pána Jana, čo? Čo chce vedieť, koľko je hodín pre pána Jana? A ja sa pozerám mimovoľne na ruku a takéto digitálky na ruky. Oh. Mně se stal jednou takový trapas nevhodně zvolenou písní v nevhodný moment. Jo, to člověk si musí dávat pozor, které písně na kterém místě zpívá. A dostal jsem tehdy pozvání, dopis profesora Skály. On založil protialkoholickou léčebnu. To jsem věděl, oni byli opravdu světově uznávaní. A napsal mě, pane Gott, vy jste samozřejmě nikdy nepotřeboval naše služby, ale my máme výročí, víte, a přijedou i ze zahraničí lékaři, kteří nás uznávají a nám by záleželo na to, stačí 3 písničky, když zaspíváte, budeme si toho moc vážit. Tak jsem přišel, zaspíval jsem a prostě nějak jsem nepřemýšlel o tom, kdyby chtěli přídavek, co by to mělo být a v té době zrovna jsem studoval text na takovou jednu italskou tarantelu a tak jsem řekl, jo, to se hodí, to je taková roztleskávačka a ten text jde asi takhle. Buď zdrav, kdo pěstuješ ty hrozny v stráních, jsi přítel náš. A ta v sále kamene tváře. No, to se stane raz dva. Já jsem jednou s 2 zpěvačkama byl na besedě v ústavu zrakově postižených a oni se zeptali těch zpěvaček, jak jste se dostali ke zpěvu a ta jedna odpověděla, v podstatě jako slepý houslík. To jsme tak jako stuhli chvilku a oni tak chvilku jako počkali a říkali, klidně pokračujte, my si říkáme daleko větší kameňáky, jo. A bylo rozhodnuto, ale i v životě se vám určitě muselo stát něco, rozumíte, co z vás chci dostat, jo. Něco, co jen tak prostě někdo neví, co jen tak někde někdo nenapíše, co se jen tak někomu neřekne. Jsme tady tak mezi sebou, že jo, normálně tak soukromně, takže bychom se mohli podělit s diváky o něco, co se vám stalo třeba v průběhu života za nějaký slušný trapas. Teda. Tak co? Petře, nechceš začít? Ne. To by byl trapas, kdyby ho začal. To by byl trapas.
Já si myslím, že... Tak mě se při Hej Macejko, znáte tu píseň, tak přitom Hej Macejko, tam jsem se naučil od těch tanečníků z lidové, ze souboru lidových tanců, takový ten přeskok tak přes tu nohu, Hej Macejko, a roztrhli se mě kalhoty odsud až pocud. A tak jsem vzal od muzikantů noty, jedny noty jsem si dal sem a takhle jsem vycouval z jeviště a to bylo v Lucerně a opravdu potom už se nedalo vážně zpívat. Petře, neříkej, že ti nikdy nic neprasklo. No, právě mi to zobral takú podobnú príhodu, to už nebudem opakovať, mi sa to stalo v Traviate s Editou Gruberovou vo Viedni, prakticky všetko bežalo nádherne, záver. Ona, a posledná nádej jej života, akože do moje náručie a ona klesne a padá na zem, mŕtva. A ja teraz ku nej sa hodím a som mal dosť úzke gate, už som začal jemne priberať a namiesto toho, aby som si klakol ako distingovanie ku nej, tak som urobil taký široký rozkrok a presne, tebe to takto a mne to takto prasklo. Takže tiež som chodil sa ďakovať asi takto, že... Ale tady třeba v Národním divadle u nás v Praze, my jsme několikrát po sobě byla změna. Změna je běžný divadelní, že jo, zážitek, to prostě každý herec zná. Když někdo onemocní, tak se dá jiné představení. Nemohlo se hrát jedno, místo toho se hrály Joneskovy židle. To jsme hráli s Ivou Janžurovou a bylo to poprvé místo nějakého představení, nevím kterého, řekněme třeba místo Hamleta, to bylo prostě nasazeno, byly židle. Jo? Ta stejná předplatní skupina za 2 měsíce znovu přišla na Hamleta. Znovu dostala židle. Z důvodu nemoci. To ještě tak jako, sice tak jako brblali, no ale co nadělali, že jo? Byli židle, no tak čertovem, mámo, podíváme se po druhý na židle, jo? Když přišli po třetí, ta stejná skupina, a znovu dostali židle, tak téměř 9/10 lidí opustilo divadlo a zůstali tam první 3 řady, oni se tam tak jako mazaně nasunuli, jo? A teď nás s tou Ivou Janžurovou pozorovali, říkají, tak tohle tam minule nebylo. Tohle jste si tam přidali, jo. To bylo úžasné představení plné improvizace, které vzniklo díky změně v divadelním provozu. Ale já si myslím, že teď nadešla taková pravá chvilka na to, abychom udělali jednu věc. A sice poprosili tam toho pána, co sedí u klavíru, ten pán se jmenuje Pavel Větrovec, je to šéf kapely Karla Gotta, abychom ho poprosili, aby zahrál a poprosili Karla, aby zaspíval. Ale máš nějaké přání z... Já ti teda řeknu, jestli bych mohl, jo, tak já bych šel takzvaně do Pelíšku, jako jo, to znamená do filmu Pelíšky, tam to zaznělo, jo. Ještě ty začínej. A tam se objevila v retru ta tvoje úžasná písnička s názvem Trezor. Co? To mě udělalo velkou radost tehdy, když jsem to v tom filmu viděl, protože to skutečně znovu oživilo tu píseň, udělalo to comeback, ale přiznám se ti, že jsem ji 36 let nespíval. No tak, bude to trošku vzpomínková, nevadí? Tím spíš? Aspoň uvidíme, jak moc si pamatuje Karel Gott texty. Když tak, když jako... tak si italsky vymyslíš. Ze zdi na mě tupě zíra, po trezoru temná díra, poznám tedy bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Ve zdi byl totiž po dědovi, velký trezor ocelový, mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. Na to, že náhodně v krámě vášnivé dámě, padl jsem za trofej, tvrdila pevně, přijdu tě levně, nezoupej, ojej. Jenže potom v naší vile chovala se zhůvěřile, aby měla správné klíma, dal jsem jí do trezoru ať klidu címa, spánku se bráním, ušlo spátou, ne ale žalem nad tou ztrátou, jen hynu bázní, že kasař úlovek vrátí. Rád, že jste to nemuseli
dospívat za mě, jako tak v té víš, skale. No, ani text si nezapomněl, ani melodii si nezapomněl po 36 letech. Teda. Ale já jsem si to všímal, některé pěkné dámy, jak mu našepkávali. Je musel zpívat. Trošku zaráží, že si to 36 let pamatujou. Mladé dámy. Ale oni si to pamatují z těch pelíšků, proto jsem si přál, abyste zaspěl, protože vidět, málo platný... Jako dlouho ho miluju, jako teda už od malička. Když se ty mladé dámy narodily, tak to v té době už mě radili, abych toho nechal. Už no v té době? V té době, že bych toho měl, tak jsem pořád celou svoji kariéru jsem na přání těch kritiků uvolňoval místo mladším zpěvákům. No moc a malinké místečko mě tam zůstalo. Já jsem svýho času zaregistroval, možná, že i diváci to viděli v televizi, víš, takovou tu věc, co ti provedli v tom RTL, nebo v čem to bylo, jo. Což teda pro mě bylo úžasné. Jako, viděl jsi to, Petře? Tam ti člověče, pro mě ne. Karel zdědil zámek, jo? Normálně prostě mu předali dědictví, nějaké francouzské šlechtičky, vinice, všecko, to si neviděl. Normálně to v televizi, kamera. Prostě dobré, mu to předali, to předali mu to, jo. A teď ještě mu řekli, že prostě tam bude ústav, že tam musí jako ty lidi opatrovat, kteří v tom ústavu budou. Karel se vším souhlasil, že samozřejmě, že tam bude hudební škola. Karel řekl, že tam zřídí hudební školu, jo. Vedle seděl ti takovej člověk, taky dědic, teda syn té dámy, a ten dostal jenom auto, jo. Na rozdíl od Karla, který dostal všechno ostatní, jako. A ten protestoval, říkal, to není možný, já jsem syn, já dostávám. Karel mu říkal, to je tak napsáno tam, že prostě. Se nedá nic dělat, že jo. Tam prostě ta závěť hovoří jasně, čili... Takhle jsem to opravdu říkal. Takhle jsi to říkal, že jo. No prostě neprotestujte. A poslední ti přání, co bylo ty paní, jako jo, tak ty, co zemřela, co to Karlovi celý odkázal, aby vždycky ve výročí jejího úmrtí zaspíval, a takhle tam přisunuli už tu urnu, jo, s ní, s tou paní, aby vždycky zaspíval toho živága, jo. A Karel teda vzal tu urnu a zaspíval, jako jo. V té závěti jsou samozřejmě podmínky, který má za úkol ten notář prostě přednést, a když nesplníš, tak odkaz nebude. Jo? No tak jsem si řekl, co kdyby to byla pravda, ale opravdu všímal jsem si, jestli někde tady by neměly být ty kamery, to musíš uznat, no, že jsem se díval. Mně totiž to začalo být podezřelý v momentě, kdy ten notář říkal, že by to měla být hudební škola pro hluchoněmé. Ano, to ano. Tam už to začalo být. Tam je to náročné. A to tam je, už jsem jenom řekl. Tam už si věděl, že o čo jde. Jenom pro mě, Karle, prostě tady ty kamery nemáme skryty, tady jsou otevřeny. Nemohl bys nám zaspívat živága s tím? Jakože to urna, jenom, rozumíš, jde jenom o tři urna první notičky, fatále. Aby Petr viděl, jak to vypadalo krásně, jako víš, jenom kousek, jako. Když mě odkážeš nějaký vinice na jihu Moravy, tak prosím. Já ti odkážu, ale to bych chtěl jenom tak jako ukázku, jenom takovou dvě, tři noty, jako jak to zpíval s tou urnou. Radši mě to nepřipomíne. Ne, no, normálně to takhle ten Karel vzal, já to předvedu, já neumím německy, víš, ale... Weißt du wohin? Weißt du gewinn? Tak ti to krásně, a pak mu oznámili, že skrytá kamera, jako víš? Což teda mě to bylo líto, já už jsem se těšil, jak tě navštívím v zámku a všecko, jako, taky jsem tomu věřil, no, ale stávají se někdy takovýhle věci, že člověk se nechá napálit, no, já, bylo mi to líto, ale bylo to hezký, teda, to si musím říct, protože takovýhle věci, oni se stávají často, že to třeba já jenom vzpomenu, Strýček Jedlička, znal jsi Strýčka Jedličku? Vlastně já jsem na něm vyrůstal, že, na Strýčkovi Jedličkovi, no. Ty jeho věci. Dětičky, pšete, víte, co je pšete, no. Tak jednou on dostal objednávku, smlouvu, a on odjel do nějaké ulice v Praze a vůbec nepředpokládal, že by tam byl nějaký sál. Nicméně už tam čekali taxíky venku a pán čekal, říkal, už na vás čekáme, Strýčku, pojďte, jo. A zavedli ho nahoru do takového, do druhého poschodí, a tam sedělo 7 taxikářů a oni si ho koupili. A teď on tam si říkal, no pánové, přece nebudu tady jako, říkal, máš smlouvu, tak chrochtej.
Ale ty jsi, Petře, chtěl, k tomu něco dát. Petr je znalec vín a my jsme si v jednom sklípku povídali do rána a já jsem se dlouho tak nenasmál. On má prostě nazývá vína svým způsobem, která se nemají pít, nebrat a tato ne, vína. A má třeba, já nevím, podzimní list, no, se jmenuje no. Víno. To je jako, že se napiješ, zežloutneš a odpadneš. Potom, no, to jsem si já nevymyslel, já to len interpretujem. Pod oknové víno je výborné. Musíte jít zvedla suseda čupiačky pod oknom, aby vás, nedaj Bože, nezavolal na 2 deci vína. No. Alebo orechové víno je výborné, ale myslím si, že mnohí už viete, aké sú to vína. To nalejete liter vína pod orech a to tak zatrácie, že všetky orechy popadajú dole. No sú rôzne. Detské víno napríklad je vynikajúce. To je nové víno, detské. To keď vypijete tiež pol litra, tak sa učíte 4 dní chodiť. Chodíte štvornožky. Potom, ja neviem, sú no... Tam to jedno neříkej tady. Toto ne, tam to nie. Gynekologicko-ortopedické můžeme říct, ale proč, už radši nebudeme říkat. Vzpomněl jsi si ještě na nějaký to víno, nebo už nechceš radši? No, jsou různé vína, možná, že nejsou tak zaujímavé, například jsou banánové vína, banánové víno, potom banujete, že jste ho pili, ale... Ale chcel som povedať, že taký, na Záhorí sa hovorí taký vtip, že príde nácek, príde do domu, do bytu zo záhrady a hovorí, že no, kde si mi dáva tú fľašku s vínem, čo som tu včera nechal na kredenci. A hovorí, však je tam vedľa tebe, čo nevidíš? A on si z toho upije a hovorí, fuj, to je sladké. Hovorí, jaj, ty seš blázen, však ty piješ ocet. Takže sú všelijaké vína, ale tohoročné... Tam na Záhorí, teda, že vraj sa nebude vôbec štuplovať, je tak kvalitné, že a taký svoje, že sa úplne uzavrie hrdlo na flaške a nemusia používať korok. Na Moravě je taková povídka, jak 3 synové vinaře stojí u jeho smrtelné postely. Táto, řekni nám nakonec nějakou moudrost. A on říká, chlapci, pamatujte si, že víno se dá dělat i z hroznu. Tím se štengrujou ty vesnice. Ja keď spomínam ako Záhorákov, to skutočne nie preto, že by som si ich nevážil. Naopak, ja poznám strašne veľa fantastických, sympatických, milých ľudí, ale hovorí sa tiež, ako to je samozrejme, na niekoho sa to musí zvaliť, že ako degustuje Záhorák víno, áno. Záhorákovi nalejú víno, krásne číre biele víno, on popíja, že... Bíve. Já musím říct, že já mám se Záhorákama taky svoje zkušenosti. V mnohém ohledu se to dá potvrdit. V mnohém ohledu se omlouvám těm, kterých se to netýká. Ale fakt je, že třeba tam se narodili ty Pokémoni, to všichni už dneska vědí, že to tam, když se narodil ten synek, tak oni se hned ptali, Pokémon je! A tak to vlastně vzniklo. Ale já teda jsem... Já jsem jednou, představ si, seděl v Bratislavě v hotelu večer v restauraci, kde už bylo zavřeno. Měl jsem hlad a tam seděl vedle mě takovej... Většinou bývá zavřeno. Co? Pokémoni se taky pátra. Pokémoni. Tam seděl vedle mě takový člověk a říká, počul jsem, že jste hladný. A říkám, no jsem, tak pojďme do kuchyně, dám vám najest. Říkám, to je tak jednoduchý? Říkám, tak jedem. Tak jsme šli, vyšli jsme před hotel, to už mě trošku zmátlo, jo. Sedli jsme do auta, jeli jsme 37 kilometrů. Já jsem si říkal, co tohle je za blbost, kuchyně, tady on, tohle 37, do dědiny kuchyně jsme přijeli. Tam byla chata plná Záhoráků, který co si oslavovali, já nevím, byl nějaký záhorácký národní svátek prostě ten den. A teď oni, že zelňačka, no tak tam byla kapustnica, jo, takový velký, obrovský hrnec, tam muselo být takových 75 litrů kapustňačky, já jsem to v životě neviděl. A v tom plavali celý klobásy, celý kolena, celý kusy všeho prostě, jo. Já jsem se najedl a druhý den mě vezli s otravou, čili...
Já mám na Záhory svoje specifické vzpomínky, rozumíš? Já taky, jak tehdy jsme dělali tu svatbu, víš? Točila se nějaká pro televizi taková svatba na Slovácku a... Tam jsme se poprvé potkali. Tam, ano, ano. A tam prostě ty skuteční ortodoxní lidoví hudebníci prostě mě říkali, ne pane Goto, je B-we. A já říkám, já zpívám, vínečko B-we. Ne, B-we. No vždyť jsem zpíval B-we. A tak to šlo hrozně dlouho dokola a to by říkal ten cymbalista. No byl... Gašpar Hrysko, to byl slavný cigánský cymbalista, nebo romský, pardon, se omlouvám. Tenkrát byl cigánský teda, já nevím. A on... Protože Karel tam přijel, že jo. Já jsem, to byla moje jedna z prvních rolí v televizi, já jsem hrál ženicha na slovácké svatbě a jako nevěstu mi dali skutečnou holku z té vesnice. Pro mě to bylo těžké, ten její frajer stál 3 metry ode mě a furt šahal takhle do toho, já jsem furt neviděl, co tam dělá, jestli ho něco pobolívá nebo mají takovej zvyk, ne. On tady měl takhle dlouhý nůž, to jsem viděl potom až teprve, jo. Naštěstí přijel Karel Gott, který přijel zaspívat, že jo, a to se všichni těšili, tak on zapomněl i na tu kudlu, jako jo. To bylo dobrý, to mě zachránilo život, ale on potom to měl těžší, protože tam zpíval písničku Ej, Macejko, Macejko, která byla zmiňovaná a potom Padá, padá Rosenka, 2 písničky tam byly. Což je záhorácká, že? Ne, Macejko, to ne. Je záhorácká, myslím, že ne, abych to nezařazoval, teda radši, no. Protože to je vždycky tak, víš, to přijdeš tam a řekneš, zahrajte mi tu dolňáckou, tam tu, oni, prosím vás, dolňáckou, jaká dolňácka, nerozumíte tomu, jo. Tady taky, ten přijel zpívat písničku Ej, Macejko, Macejko, Gašpar Hrysko k němu přišel a říkal, majstri, já to musím říct tak, jak to řekl, neserte se nám do toho folklu. Však aj my sa vám do tej vašej populárnej neserieme. Však to sa takto nespieva, ne? A teď mu to predvedl, spieval, Ej, Macejko, Macejko, ko, zahradie Dačejko, ko. Karel říkal, ja už mám základy z Hamburku, jako. Hrysko říká základy, nezáklady, to si majte odkál chcete, ale toto sa zpívá ináč, než vy to zpíváte. Že Karel zpíval krásně, tak po svém, že ho si to vyložil, tu lidovku prostě, no on to nechtěl takhle. A potom ten Hrysko k němu přišel a říká, víte co, majstri, zpívajte jak chcete, poplaťte 2 deci a je vyřízené. Čili tam jsme my se vlastně poprvé setkali a já na to vzpomínám rád, protože mi zachránil život. Ale já bych teď poprosil Petera, aby provedl totéž, co před několika okamžiky Karel, to znamená, aby zaspíval. Poprosíme i pana Josefa Malíka, který vystřídal Pavla Větrovce u piana, tímto vám ho představuji. Pane Josef Malík. Peter, čo to bude? No, já jsem si připravil takovou nádhernou, sentimentálnu italianskou pěseň, která má názov Non ti scordar di me, nezabudaj na mě. Pojďme do toho. Senza sole, cercando primavera di viole, nidi d'amore e di felicità, la mia piccola rondine partì, senza lasciarmi un bacio. Sogno mio, rimani tu.
scordar di me. La vita mia legata a te, c'è sempre unito nel mio cor per te. Non ti scordar di me. Scordar di me, la vita mia legata a te, c'è sempre unito nel mio cor per te. Dobrý večer, dámy a pánové tady v Bránickém divadle, dobrý večer, dámy a pánové doma u televizních obrazovek. Sešli jsme se opět na kus řeči. Tentokrát přivítáme tady na pódiu na jevišti Bránického divadla dvě velké mezinárodní hvězdy. Dámy a pánové, přichází pan Karel Gott. Pan Petr Dvorský. Ano. Jaké máte pocity? Já zatím jsem viděl jenom setkání tří tenorů. Dnes jsem přítomen a vy všichni ostatní taky setkání dvou tenorů. Mimochodem, ti tři slavní pánové, samozřejmě pan Carreras, Domingo a Pavarotti, podle mě teda, nevím, jestli to je pravda, když tak mě oprav, Petře, že vlastně způsobili to, že takový ty populární skladby se začaly nabízet i opernímu publiku a že vlastně ta širokospektrální sledovanost těchto tří pánů byla způsobena i právě tímhletím aspektem. Nevím, je to pravda, nebo nebyli ale první? Ale i opačně. Víš, že oni z těch operních domů tuto krásnou muziku přiblížili lidem, publiku, který by třeba ani nenapadlo jít do opery. A najednou vidíš Central Parku v New Yorku publikum, mladí lidi šílejí a objevují prostě nádhernou hudbu. No, já jsem to takhle chtěl říct, ale... No, jo. Ale jsme povedlo se nějak špatně domluvili. Ale povedlo se ti to líp teda, takže já jsem se chtěl na to Petra zeptat, jestli to tak vidí, jestli to tak je, anebo jestli už byl někdo před nimi. No, já si myslím, že už určitě byli aj před nimi nějaký zpěváci, taky velký tenor jako Mario Lanza, ten načerel do populárnej hudby a do muzikálov dávno před nimi. Opera je skutečně nádherná, jako samotné hudobno-dramatické dielo. Ale nie každý má šancu ísť do tej opery, nie každý hneď na prvýkrát porozumie tomu všetkému a takto sa možno, že prostredníctvom
toho spojenia tej populárnej piesne a opery zblíži viacej aj s tým operným spevákom. Ale ty máš taky takový čísla ve svých koncertech, ne? Takový, ktorý sú trošku lehčí. Tak ja som strašne veľa spieval aj populárnu muziku. Dodnes ma to láka a keď príde nejaká dobrá ponuka, tak si to rád zaspievam. Ty si říkal, že ta opera je krásná, o tom nikdo z nás nepochybuje, ale přesto musím teda říct jednu věc. Já třeba mě přijde, promiň, trošku směšný, když vidím pána, dejme tomu nepodobné fyzické konstituce jako ty, a on stojí na tom jevišti a má tam tenkou břízku a teď je za ní a zpívá, já jsem tu schován. Jo? On mě nevidí. Jo? To mě docela jako na té opeře, já vím, že to je divadelní iluze, že jo, prostě, ale přece jenom trošku je to, trošku mě to mate. Teda, s tebou souhlasím, například stává se, že v dnešných časoch páni režiséri robia mnohé inscenácie také náznakové. Áno, že čo ja viem, namiesto nejakej butlavej vrby alebo nejakej proste lesa, tam dajú takú nejakú vetvičku, náznak a teraz sa ten tenor ešte, keď si naložím tie všetky tie plášte, ja neviem čo, skutočne vyzerám komicky, keď akože z diálky vyzerám ďaleko štíhlejšie ako zblízka, sa hovorí sa. Mne to jenom trošku tak ako vyvádí z míry, že on mne sdeluje, že je tam schovaná, ja ho nevidím a ja ho vidím, jo. Proto si říkám, je to, ale to my máme taky, jo, my máme daleko směšnější situace. Ja som točil nedávno scénu, kdy jako jedu v autě ve filmu, jo, a to si nedovedete představit, co tam se děje. To auto ne, že jsem ho řídil, jednak to neumím a jednak to bylo na valníku, prostě to auto upoutaný, jo. Kolem nás byla natažená 14 metrů dlouhá černá plachta a kolem té plachty běhali rekvizitáři s větvičkama. A já jsem seděl a dělal jsem, jo, otáčel jsem tím volantem a oni probíhali čím dál rychleji, pač já jel 120, jo, čili to byl strašný fofra. Vždycky to chudák musel oběhnout okolo, s tou větvičkou udělal takhle a zase zmizel za tou plachtou a už jsem objevoval druhý zase s tou větvičkou a takhle to mi to vždycky zastavil, říkal, ten běžel blbě, ne že já jsem jel blbě, jako jo, rozumí, ten rekvizitář blbě běžel blbě, jako jo, takže to jsou směšné záležitosti v obou těch našich profesích, ale mě to jenom tak trošku zarazilo, já si ještě vzpomínal na takovou operní záležitost, kdy viděl si tu, nebo si snad v tom, možná, já nevím, no, to je ta opera Příběh opravdového člověka. Znáš tu operu? Znám, ale jsem tam nikdy neučinkoval. Ne, to je úžasná věc. Jako já jsem, když jsem to viděl, ten sbor těch doktorů, jak zpívají prostě, že toho člověkovi, co nemá ty nohy, že to je to smutný, jo. A oni tam zpívají, jestli pak bude chodit, jestli pak, jo. A teď on se plazí, jestli se tam doplazím. A já mu tak fandím, aby se tam doplazil, jako, je přece jenom má problém. Ale v té opeře to je nějaký divný najednou, jako, jo. Prostě v ruštině je to, on bude žiť. Jo. Tam zazní. To zazní, no, to tam nějaký ten major ho vítá, že jo. Uspokojte se, on bude žiť. Ty jsi v tom hrál, nebo co? Já jsem na tom byl několikrát, víš. Odkud čerpáš? Ale já jsem stejně Karla obdivoval, protože když jsem byl na Petrových padesátinách, tak Petr měl báječný koncert s báječnými hosty a Karel Gott se klidně odvážil postavit se po bok těchto matadorů operní scény a bez jakéhokoliv respektu, tedy s tím rozdílem, že on zpíval na mikrofon a oni bez něj. My jsme zpívali na mikrofon. Ale samozřejmě naše malý nebyl vidět. Oni za ním byli schováni, za tím mikrofonem. Já jsem si velmi ctil toho, že mě Petr pozval do společnosti jeho hostů, samozřejmě operních zpěváků, kteří třeba Dalibor Jenis, to byl pro mě největší hit večera, bariton, snad nejlepší lazebník sevilský, jaký jsem slyšel, a myslím, že to říkají všude, kde to zaspíval. Figaro sem, Figaro tam, ale to samozřejmě šel sálem a zpíval bez mikrofonu. Načež jsem přišel já, s Petrem jsem dělal duet z Bohémy a na zkoušce ten zvukař říkal, pan Gott, prosím vás, úplně na mikrofon a pan Dvorský metr od mikrofonu. Když už jsem mluvil o tvém učinkování v opeře a v operním světě, tak samozřejmě nemůžu nevzpomenout Lucernu. V Lucerně ty jsi jako doma, kdo dobil Lucernu víckrát než Karel Gott. Já jsem měl tu čest jedny Vánoce strávit při příležitosti vánočního koncertu s tebou. A můžu vám říct, přátelé, že teda pro mě to byla neocenitelná zkušenost. Zaprvé jsem viděl věci, jaký asi nikdy v životě už neuvidím.
protože už do toho víckrát nepůjdu. Ale musím říct, že to je něco neskutečného, že jo? Protože to si nedovedete představit, kolik všeho se kolem děje, co tam všecko je. Teď on tam měl hosty, vynikající, Evu Urbanovou, že jo? Albána, toho italského zpěváka. Mě, že jo? A, ale to bylo naprosto skvělé, protože ten pan Albáno, určitě si ho pamatujete, on měl tu Rominu, ta byla o 3 hlavy větší než on, a on si vždycky takhle, to on si tak vždycky jako není s láskou a díval zamilovaně tak jako na tu Rominu. A tady byl bez ní, takže neměl na koho se dívat a díval se na Karla, prostě dohodli se na 3 písničkách, že jo? Pak jich zaspíval 7, což samo o sobě se nedělá, pak ještě skočil z pódia dolů a šel zpívat mezi lidi a nutil našeho Karla, aby taky šel dolů z toho pódia, jo? No a Karel, nezbylo mu nic jiného, tak skočil z toho pódia, jo? Ale už jsem se nedostal nahoru. Jo. No, nedostal. Ty by ses dostal, ty by si poradil. No ale on co vymyslel ten Albáno? On vzal židličku nějaký dámě v první řadě, přistavil jí Karlovi k pódiu a řekl prego, jo? A ten Karel po té židličce se tam takhle jako teda dostal nahoru, lehce, a v zápětí ten Albáno potvora odstrčil tu židličku dámě zpátky a křepce tam nahoru vyskočil, jo? A to je mu taky nějak, viď? On není nějaký nejmladší, ten Albáno. Není, ale jeho naštval, že on zpíval playbacky, ty 3 písně, že on to tak chce se představit tady s tou nahrávkou a zpíval na playback. A ten playback uprostřed písně najednou přestal hrát. No. Jo, což je, ta iluze u publika je okamžitě pryč, že jo, aha, tak to byl playback. No a teď byl naštvaný a jak to v něm vřelo, tak on má takový ten italský úsměv, jakože se nic neděje, a začal dělat takové zlomyslnosti na mě. No, on věděl, že mě čeká ještě 2. polovina koncertu s Evou Urbanovou, že jsem mu říkal, že jsem trošku Stanko Emaláto, jo, a že ten den jsem byl nastydlý, a on mě nutil, abych zpíval s ním ty vejšky v těch O Sole Mio a Santa Lucia. To ještě bych bral, jo. To ještě pořád je taková jako rytířská hra, jo. Ale on, si představ, jak byl nějak naštvaný, tak házel ty květiny, co mě dali dámy, že jo, na koncertě, které se připravovali na ten koncert, a koupí květinu a má radost, že ji může předat tomu zpěvák. Tak on ty moje květiny házel zpátky do publika. Karel stál s tuškou a psal si, kde to je všechno. Až to potom se to muselo sehnat zpátky. Ale bylo to nezdvořilý od toho Albána, velmi to bylo nezdvořilý. A to ještě potom ten zvukař, když už si o tom promluvil, tak ještě tam byla 2. taková vážná chyba, takový zádrhel, kdy nastoupila Eva Urbanová, že jo, solistka Národního divadla Metropolitní opery, a najednou otevřela ústa a neozvalo se vůbec nic. Ten zvukař to prostě nevyjel, jo. A tam přiběhl její kolega z hlediště a křičel, co to je skandál, okamžitě to napravte, Urbanovou není slyšet. A to už vzadu, a to vy nevidíte. Jo? Vy vpředu vidíte nádherný koncert, že jo? Tam se to všechno pomaličku dává do pořádku, a vzadu už Kováč, manažer od Urbanové, škrtil Janečka, zase tady manažera od Karla, a Karel už mezi tím byl na jevišti, přišel zpátky, opocený, říká, všecko v pořádku, a oni mu říkali, v pořádku, akorát Urbanová nejede zbytek turné, jo, a ten šel na jeviště a zpíval, jsou svátky, všechny přátelé, no, to je úžasná atmosféra, to si vůbec nedovedete představit, co tam se děje, jo, a já jsem ho obdivoval, že to vůbec zpíval. Hlas neměl ten den, koleno ho bolelo, kyčle, teď ten Albáno do toho mu rozházel kytky, Urbanovi nevyjeli mikrofon, jo, Kováč mu škrtil Janečka a on to celý dojel. Musím říct, že až tam jsem pochopil, co to je show business. Děje se to i v opeře, takovýhle věci? No, děje. No, skutečně zpívat víc na to javisko, to nie je len mať proste hlas, mať talent, vedieť, proste predať to svoje umenie, ale tam treba veľké dávky odvahy. Skutočne veľa talentov, veľkých, dá sa povedať, spevákov neurobilo kariéru len preto, že nemali dostatok síly, tej odvahy prísť z očí v oči tomu publiku. Dajme tomu, v Bohéme začne opera a tam ten Rodolfo s Marcellom, nie, tam sa tvária, že a začnú spievať, že bože môj, táto zima, to sa nedá vydržať. A nám si cerkom už tečie pot po tele. Lebo tie svetlá, tie kostýmy, my sme naobliekaní, to je isté napríklad v Lenskom, nie? Lenský tiež zabalený v tom kožuchu a tam padajú tie papierky a všelijaká pena, akože sneží. On sa tam tvári, že mu je zima, pritom už hovorí, Pane Bože, nech ma zastrelí ten Onegin, lebo už
už to nevydržím v tom teple. Ale já, když si to zmiňoval o tom, jak ten touží potom, aby už ho ten Lenský, to je strašný problém, který zase třeba divák vůbec nevnímá. My teď hrajeme na Národním večer Tří králové Shakespeareův, jo. Ta výtvarnice se na nás vyřádila. My máme na sobě takový zimní oblečení, jo, že to si vůbec nikdo nedokáže představit. My tam hrajeme scénu v ledničce. My jdeme v tom zimním oblečení do ledničky, jo, kde je nám příšerná zima. Ta naše lednička, to je bedna, která nemá vzduch. My máme na sobě 3 zimní bundy, zimní boty, zimní čepice a zimní rukavice. Vejdeme tam a v ten moment nás leje voda normálně. Jo. Vyjdeme ven a děláme, jakože nám je hrozně zima. Jo. No je to hrozný. Oni tohle to vůbec nedomýšlí. Prostě, jo. Tam na nás sněží sníh. Teď to jsou takové věci, to, ten sníh, to je nějaká chemická sloučenina, která vám takhle plácne na obličeji. Teď nevidíte, smrdí to. Jo. Vy v tom stojíte a děláte, jakože to je úžasný. Jakože sníh. Předstíráte úplně to nádherným způsobem, jak sněží a do toho něco mluví, tady vám to padne do úst. Teď to polknete a ten výraz vůbec není váš, ten se vám tam dostane jako úplně takovým násilným způsobem. A teď se podíváte zlostně na tu vločku a ona tam padne druhá, jo? Čili to je opravdu jako ty situace na divadle, já skutečně miluju. A pak jsou takový ty nepředpokládané situace, kdy vám třeba kolega nalije alkohol místo vody, kterou jste zvyklí, že vy se napijete, uděláte jenom... Jo? A všichni na vás koukají, říkají, ježiš, co ten trotl tam dělá, jo? Ten trotl se napil lihu, no to je prostě... Čili to jsou situace, které jsou takový pro nás méně příjemné, ale pak jsou situace takový ty příjemnější, že jo, kdy najednou to představení skončí, z nás to spadne, my jdeme do klubu, i vy asi jdete do klubu, tam si to proberete. Po svém samozřejmě, že jo. Ano, ano. V této části jsem nebyl dobrý, tam jsem mohl přidat, tam už je to dát, tak dát. Karel, nevím, kam jde. Ale... Ale každopádně... Já nevím, proč se smějete. No, protože chtějí vědět, kam jdeš, abys to řekl. Tak já myslím, že čtou Bulvar, tak to je no, dobré. Jistě, no. Taky bych se k tomu rád, člověče, dostal. Bulvar zaprvé u toho nikdy není, ani se mě neptá na nic, ale cituje mě v uvozovkách, jako když jsem ano, i mě, s nima dělal rozhovor. Ale... Jiří Mencel to řekl hezky jenom na otázku, co říkáte tomu určitému bulváru. On říká, ten slušný člověk nevezme do ruky. Já si myslím, že je to tak, ten bulvár se ohání argumentem, že to publikum zajímá. Čili svádí to na vás. Je to na vás, abyste potom si přebrali, co je správné, co je dobré, co je pravda, co je polopravda, co je lež. Takže toto už necháváme na vás, jak si to přeberete, ale věřte mně, není to pravda. No, šikovně se z toho dostal, ale no. já teda si myslím, že oni mají úplně jiný pohledy, než ty si myslíš, že mají. Že oni chtějí vědět přesně, co je a co není pravda, aby si to mohli potom vytřídit, rozumíš? Až se jim ten bulvár náhodou, až nikdo z nich to nečte, dostane do ruky, tak si řeknou, no jo, tak to nám už on Karel říkal tam tenkrát v tom Bráníku, to není pravda. Ale ty jim to nenaznačíš, ty jim neřekneš, co není pravda. Já jsem právě chtěl, že něco konkrétního řekneš. No, já nevím, kolik máte času. Ne, já to řeknu, podívej se. Nám udělali takovou věc. Já jsem si přečetl v novinách takový sloupeček, že budu na titulní straně porno videokazety. Jo, ale že se tam, mnou. A že tam budu s Karlem. Teď jsem se lekl, co my dva spolu proba, jo? Co tam je, jo. No ale ono už to, já myslím, že to je legrace. Ne, to legrace nebyla. Až ty právníci je oslovili a řekli, že to teda nepřipadá v úvahu a řekli nám, že to je pravda, tak oni se vyděsili, stáhli to z té pornokazety, my už jsme tam byli, vyfocený, jo? S tou babou Sandra se jmenovala, nebo jak se jmenovala, jo, hvězda porno. A teď oni to celý přelepili, jo, a to prej lidi si odlepovali a kontrolovali, jestli tam opravdu s tím gotem jsme, jo. A co tam děláme? No my jsme tam byli takhle a stalo se to jednoduše. Já jsem křtil desku nějakou a tam přišla taková ženská za mnou a řekla, prosím vás, abych se s vámi vyfotila. A tak jak vždycky člověk to tak jako udělá, že jo, se postaví, tak jsem se postavil za medvěda, jsem byl chvilku a pum, oni to blikli a už to měla, jo. A takhle se vyfotila takhle i s Karlem někde. Začínalo jo? Úplně nevinně, jak to bývá. Můžu se s vámi vyfotit, pane God? Samozřejmě, ještě jsem ji tak chytil jako přátelsky. Fotka cvak. To ještě nebyla právě pornohvězda v té době,
A najednou uplyne půl roku a my se dozvíme, že s touto dámou, se kterou jsme vyfotografováni, už vlastně účinkujeme na té pornokazetě. A takhle to vzniká. No to už vůbec, jako, ježiš, to neříkej, to my zase účinkujeme. No ne. My jsme tam byli jenom, my jsme tam byli vyfoceni jako její největší kamarádi, tak to bylo myšlené. Ale potom, až ty právníci je oslovili, tak v těch novinách se objevilo, že pánové Gott a Donutil si chtěli zvětšit popularitu, aby se víc kupovali jeho desky, ale víc se chodilo na moje filmy. A nejen to, že jsme ještě děti z dětských domů připravili o peníze, protože z této pornokazety peníze měli příště do dětských domov. Čili oni si dělají de facto, co chtějí. Chlápek přijde po premiéře Slovenského národního divadla v Praze, říká mě nějaký člověk, jak se vám to líbilo? Říkám, výborný. No ale už to nebylo co minule, co? A říkám, já nevím, já vás vůbec neznám, mě to ukradený, jako jo. Druhý den. Miroslavu Donutilovi je ukradená premiéra Slovenského národního divadla. Je to... Ty máš, Petr, máš nějaké zkušenosti s bulvárem? Anebo... Já na poslednom období, ano, stalo se, že jsem mal trošku problém s dutinou, nosnou dutinou, teda s dýchacími cestami. A tu v obličeji, jako vy hovoríte, na tvári. A bolo to treba zlikvidovať. Nič, bežná cysta, ktorá môže byť u každého tretieho človeka, ale mne to vadilo, pretože pri tom speve... No a dal som sa tu v Prahe ako zoperovať. No a mysleli si páni profesori, že to za dva dny budem vonku, teda respektíve ja som si to myslel. No a nakoľko mi to robili, operovali cez ústa, tak som trošku otek, bol som celý taký modrý, opuchnutý, ako keby ma niekto zmlátil, tak som si poležal týždeň v nemocnici a potom, keď som sa dostal von, tak dostalo sa to samozrejme do eteru. No a tak narýchlo som robil interviu v aute, som cez mobil, jeden redaktor a na druhý deň sa objavilo v bulvárnom časopise, že Dvorský má proste vážnu operáciu a nevie sa proste na histológii, že ako to dopadne, že či to není rakovina jedno s druhým. Napríklad pred 15 rokmi sa tu objavila správa, že mi vyřízli jednu hlasivku, to je akože to také niečo. No a najnovšie, keď som natočil nedávno moje CDčko, ktoré má názov Vivere, tak potom sa objavila správička tiež onedlho na to, že no, konečne Peter Dvorský má po 40-ročnej kariére, pri 40-ročnej spevackej kariére, prvé CDčko vôbec. Tak za prvé 40 rokov nespievam. A není to moje prvé CDčko, je to asi 30. CDčko v poradí. Samozrejme, tam sú aj kompletné opery, iná literatúra, ktorú som robil aj posledne. Všechny mám. Áno, ale bolo to tak povedané, akože no konečne po 40 rokoch mu museli v Prahe urobiť CDčko, lebo čo by už bolo, keby tu nespieval. Takže, ale tomu som rád, že teda mám to CDčko. To je pravda. Karel má všechny tvoje CDčka? Ja mám skoro všechny. Ja nemám všechny, ale skoro všechny. Ja som teda skutočne obdivoval Karla. Poviem to pred vami, on nech nepočúva. Vždy som si ho veľmi vážil pre jeho exaktnosť, jeho povolaní. Proste on vždy spieval na takej úrovni, že som si povedal, bodaj by som ja niekedy takto pokračoval v mojej spevackej dráhe. Keď som ho oslovil na koncert 16. septembra, keď ja som mal ako k mojej 50-ke pripravený nádherný gala koncert, bol som strašne milo prekvapený, že bez jedného mihnutia oka povedal, idem spievať na tento koncert. A ešte to ma ešte viac ako potešilo, že vybral si do repertoáru, do toho nášho spoločného repertoáru vlastne operné diela. Spieval Una furtiva lagrima, tú krásnu áriu Nemorina z Nápoja lásky a spieval ho senzačne, môžem povedať. On je tak skromný a príliš seba kritický, stále hovorí, že to by sme nemali pustiť do éteru, lebo to ja som sa tam nepočul dobre. No, dôležité, že ťa druhý počuli dobre. A bolo to skutočne senzačné, môžem ti povedať. A potom sme robili spolu taký krátky, malinký duet
s Bohémy zo 4. dejstva Marcella a Rodolfa a myslím si, že to, že sme spolu si takto zamuzicerovali, bolo dobré, pre mňa teda určite, ja neviem, či pre teba, ale som konečne rád, že sme si mohli po toľkých rokoch spolu zaspievať. A dneska takisto. A je to zbytečná skromnosť, Petře, pretože zase ako ja musím... Ty si rád. Všichni jsme rádi. Ale já musím připomenout dobu, kdy jsem začínal zpívat vlastně populární hudbu, že skutečně mezi klasikou a populární hudbou byla obrovská hradba. To byla prostě zeď. To mezi námi dělali dva světy oddělené od sebe. A spíš bych řekl, že ta vážná branže, ty klasici, frakouni, jak se říká, no, že ty nás ano. Neměli moc rádi, jak ty no, se dištancovali. Nevím, jako kdo, já se na to jinak pozerám, já dneska si rád vypočím. Mirku, Mirku, vrať se. Já jsem netušil, že vy jste takhle přezmluvený slovo. No, my jsme si to, ten scénar připravovali dva měsíce. No je to vidět, no. Ale já jsem strašně rád, že tady mluvíte o tom, co je vám vlastní. Jsem strašně rád, že říkáte, že jste si spolu zaspívali po dlouhý době u příležitosti tvých 50. Poprvé na tvých 50. A já jsem strašně rád, že dneska přišel kluk z Moravy tady, Kurník, aby vám to umožnil, jednomu z Čech a druhému ze Slovenska, no. Aby si zase zaspívali a zase nějakou krásnou věc. A tak bych vás poprosil o to vaše báječné vývere. Je to možné? Je. Oggi che magnifica giornata, che giornata di felicità. La mia bella donna se n'è andata, ma lasciato ancora vive so. Son padrona ancora della mia vita, e Gorella voglio sempre più, e l'ha maggiorato nel partir che non sarebbe ritornata mai più. Vivere senza malinconia, vivere senza più gelosia, senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore. Cogliere più bel fiore, goderla, vite fa tacere il cuore. Ridere, sempre così giocondo. Ridere, delle foglie del mondo. Vivere, senza che giovane tu. Perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Spesso la commedia dell'amore, la tua donna recitar ti fa, tu diventi premo al cuore, cuore, ha lasciato finché libertà, sul terzetto scende giù la tela, finalmente torna alla realtà, e la sua commedia nell'amore in una farsa trasformata sarà. Vivere senza malinconia, vivere più gelosia, senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore, cogliere il più bel fiore, goder la vita, far tacere il cuore, ridere ancora volta mia, ridere delle follie del mondo, vivere di che c'è gioventù. Perché la vita è bella, la voglio vivere sempre più. Bravi! Bravi! Všimli jste si, jak jsem poučeně křičel brávy? No tak toto zpěvací potřebuji. Já hovorím,
keď spevák spieva a v hľadisku sa neozve bravo, je to dobrý, je to pekný večer, tlieskajú, ale to je najväčšia odmena, najväčší honorár, ako by som to ešte nazval, najväčšia pocta pre speváka. No, ale... Takže my vám ďakujeme za nádherný potleska, za bravo. Ďakujem ti. Ale ja som ti povedal, že pretože poučenie, že som kričal bravi, lebo rozumieš, tým dávam najavo, že viem, lebo keď sa kričí bravo, je to len to pre pána Dvorského. Kričím bravi, je to aj pre pána Gota. Rozumieš? Čiže ja som, Karol, preto kričal... Promiň, ja si to preložím. Spisovne taliansky. Proto kričal bravi, že som... Aby v oba dva ste ako mieli, vieš, ten pocit toho, co říkal Petr. Áno, plurál. Áno, plurál. No. Ale na stred... Ale... Které země se vám nejlíp zpívá? Já troufnul bych si tipnout možná u Karla, netroufnul si u Petra a rád bych to věděl. Tak samozřejmě musím začít doma. Já vím, že to je možná fráze, ale... No to prostě... by bylo špatně, kdybys nezačal, Karlo. No... Doma začínáme všichni. No ano, právě proto, že v době, kdy zpěvák začíná a vlastně to domácí publikum ho udělá, toho prostě vyzvedne a řekne ano, toho chceme poslouchat, přijdeme na ní. Tak nebýt toho, tak by nebylo potom toho pokračování, že se toho všimne někdo v zahraničí a tam vás angažují. Takže pochopitelně tam musím vždycky začít a to neříkám prosím jenom v Praze, ano. To říkám všude. Doma, tam to začalo. A musím říct, že vynikající je publikum v Německu, protože Němci, když se přijdou bavit, tak se opravdu baví. Čili si tím dal najevo, že Německo je to pro tebe... Ne. Teď půjdou ještě dál, že jo. Můžu mluvit, že třeba ruské publikum je výborné, že polské publikum, maďarské. Čokeťky šlánk vono világon, hozišozen rožáš golombo. Je to maďarů. Bravo. Maďarů. Karči voďok. Skutočne, tam je vynikajúce publikum. Maďari sú veľmi vďační poslucháči a rád tam chodím spievať, ale navodím na tú tému, čo si hovoril, že Polsko, Rusko, doma, tak skutočne slovanská duša, slovanský človek je veľmi citlivý, je ďaleko citlivejší, musím povedať, ako všetky ostatné národy, ktoré som prešiel. Ja som skutočne spieval od Južnej Ameriky, Severnej Ameriky, v Ázii a v Európe, neviem kde. Do Čiech chodím spievať veľmi rád. Musím povedať, že okrem toho slovanského človeka, ktorý mi je najbližší ako v publiku, ešte rád chodím, aj keď je to príliš ďaleko, do Japonska. Japonci, viete, to je úplne iný národ, ako sme my, iné zmyšľanie, iná filozofia životná, ale oni tak milujú stredoeurópanov ako umelcov a najmä keď sa jedná o slovanskú muziku, a to som už zažil niekoľkokrát, ja som tam spieval najmenej 16 krát som tam bol a ja som spieval, väčšinou keď som spieval nejakého Antonína Dvořáka piesne, alebo nedávno pred 2 rokmi som tam bol s Pražským národným divadlom, sme tam robili Jenufu. To, čo to publikum robí, proste to je úžasné. Oni sú veľmi vďační a potom kričia, ako vy ste kričali, a oni kričia, blávo, blávi, blávo, blávo. V Americe zase, když se to publiku, když se publiku líbí vystoupení zpěváka, tak tam je takový zvyk, že když se jim to líbí, že povstanou, tak takzvaný standing ovation, tleskají ve stoje. No ale Toto já pravidelně zažívám na Slovensku, musím říct teda. Jako Slováci v tomhletom slovenské publikum je daleko, bych řekl, teď vám to teda říkám tady do očí, jo, daleko otevřenější, spontánnější a hlavně dělají na konci to standing ovation, že oni vstanou a zatleskají. A odjdu. A odjdu. Ale to tady u nás není zvykem ještě pořád. Jo? No, kde se vám nejlíp jedlo? No tak to Japonsko jsem si skutečně zamiloval a mě chutí teda japonská kuchyňa obzvlášť, protože je lahká. Mám ráda i surové ryby, to je to sushi, sashimi. A ja som tam som nepribral, to skôr priberiem niekde inde, v Španielsku alebo v Taliansku.
alebo najskôr v Amerike, lebo to sú všetko same sendvičové jedla, no, a tak ďalej. Ale potom mám rád, veľmi rád mám taliansku kuchyňu, lebo tá je bohatá na, proste na pestrosť stravy a dobre, majú dobré víno a to, keď sa zapije dobrým vínom, tak človek to musí presne niečo riešiť. No, no to japonskou kuchyni to, když jsem to jedl poprvé, to, co jsi zmiňoval, sashimi, já jsem nikdy ryby nejedl, a ty moji kamarádi, jeden tady sedí, tak ty mě říkali, já jsem se ptal, není to náhodou ta syrová ryba, ne? A když jsem říkal, to je marinovaný, tohle, to je vynikající, tak jsem to snědl, pak se smáli celou dobu, že to bylo syrový a mě už to nevadilo. Bylo to hrozně dobrý, moc mě to chutnalo. Nejdelší žranici, promiňte, že... Ne. Já se omlouvám, jo, ale to se... Za co? Ne, to se opravdu nedá jinak nazvat. To bylo v Gruzii. Gruzínská hostina to nemá obdoby. To trvalo 7 hodin. Jo. A teď prostě samozřejmě oni vydrží hrozně moc, oni pijou stakan, to jsou 100 gramovky koňaku a zase nechají pauzu 1/4 hodiny, něco jedí. A na to právě my nejsme zvyklí, jo? Čechoslováci se nají se a pak pijou celou noc a diví se, že jsou opilí. A ty Gruzínci říkají, vidíte, vy jste hned opilí, to je prostě, to musíte pořád mezi tím něco jíst, jo? A tak se stalo, že jak oni pořád mezi tím něco jí, a oni mají takový trávy ještě mezi tím, který to samozřejmě vyrovnávají, kompenzují ten alkohol a pořád byli fit. A najednou nám zaspívali nádherný, asi 8 hlasí písně gruzínský a kapela. A my jsme úplně, teď jak ty chlapy po těch 7 hodinách, těch přípitků, můžou takhle zpívat. A teď oni řekli, Karel nemusí, ten zpíval dneska večer. Ale vy, muzikanti od Karla Gotta, teď nám zaspívejte vy. Tak to jste měli vidět. Tam byly 2 skladna a takhle se drželi, říkali, Kladno, ty černé Kladno. Tak to se... To byla kladenská symfonie z Nového světa, víš? Ale já teda ještě se připojím k těm, jak jsi říkal, že mezi těma jednotlivýma jídlama, teda tím pitím oni jedli. Já mám rád řeckou kuchyni ještě teda, jo, se přiznám. A v té řecké kuchyni, tam zase oni mezi tím jídlem používají takový, to se jmenuje vanilia, jo. Já jsem tam přijel, na vesnici jsme byli, hostili nás, to je takhle, dostanete skleničku s vodou, si to znáte, tak víte, o čem mluvím. A v tom takhle bílá kulička z vanilkového cukru upražená a to oni mezi těma jednotlivýma chodama si vždycky takhle uždibnou a dají si to do pusy, aby to jim jako líp trávilo. Jo? Já jsem to uždibnul, dal jsem si to do pusy a málem, člověče, to teda letělo ze mě. Jo? A já jsem nevěděl, co s tím mám dělat. Teď jsem furt přemýšlel, jak to mám udělat. Teď ti, co tam byli se mnou, tak mě furt říkali, to musíš, to by byla urážka, to v žádném případě neexistuje. A to. A tak já jsem furt přemýšlel, co my jsme byli venku. Venku jsme byli a nad náma byli hrozný a zrálí, jo, takhle to tam vyselo nade mnou, jo. A já jsem nabral tu takhle tu vaniliu do té lžičky, jo. Rozlídnul jsem se a fouknul jsem to do trávy, tak jo. A dělal jsem jako, že nic a že mi to tráví, jo. A takovýhle ti malej prcek tam byl a přiběhnul k té mámě. Mama, jest to babáť, jest to charisma, jest to fílis, jest to vanilu. Normálně mě prásknul, jo, jako. A ona říká, Ježíš, vám to spadlo. Takovou mě tam dala. Já říkám, prosím vás, paní, ne, já to nemůžu, nezlobte se, já tohle to opravdu mě to dělá zle. A teď jsem přemýšlel, horečně mě to šlapalo v té hlavě, říkám, meloun, že bych místo toho, jako. A oni říkají, jo, meloun, a, to není problém, jako. Přinesli pepoňa, že pepoňa oni to nazývají, jo. Přinesli pepoňa, donesli žlutej meloun, jediný, co nejím, je žlutej meloun. Já už jsem nevěděl, co mám dělat, tak jsem říkal, bohužel, žlutý meloun, madam, ten mi nedělá dobře. Říká, jaký meloun byste si tedy představoval? Já říkám, já bych chtěl takový červený, kdyby to šlo. A ona řekla, karpúzi? To se tak u nich říká karpúzi, jo? A já říkám, ano, karpúzi, jestli to tak nazýváte. On říká, to u nás žerou prasata. Já jsem se urazil, že jo, protože jsem říkal, u nás celý národ, madam.
Takže to mě teda, to mě baba namíchla, že jo? A tak ona potom, aby se to teda definitivně vykompenzovalo, tak řekla, že ne karpuzí, že Americana melony, že přinese. Říkám, no, jsme u toho, no. My jsme si to neřekli na začátku. Melon jsem říkal, vy furt peponě karpuzí. Tak donesli Americana melony, to byl takový ten pruhovaný, vevnitř červený, ten jsem mohl. Takže od té doby jsem jedl místo toho, místo ty vanily, tohleto. Dimitru lamu, manamuli maso stěrna, manamuli mu, i na korica ti maso vtěr, jaká nic máte masu po, manamuli maso stěrna, mana masu po. Dimitru lamu těrna, Dimitru lamu těrna, manamuli mu stěrna, mana, tam totiž každá baba umí pětiosminový rytmus, to je neuvěřitelné. Bravo. To je to. Tam ty babi jedou na traktoru, plet řepu, jo, a zpívají v pětiosmilovým taktu, rytmu. To my tady na to máme konzervatoře. Ještě se vás závěrem zeptám, pánové. Máte ještě nějaké životní sny? Máte ještě nějakou představu toho, co byste a co byste chtěli dosáhnout? U tebe bych si troufnul typnout zase, jo? No ne, myslím se na filmový role, víš, promiň, jako, že bys třeba si rád zahrál něco, to vím o tobě, jako, tak to, si říkám, jestli by to třeba nebylo tvoje přání, ale vyslov si svoje sám. Já jsem v tomhle skromný a potřebuji jenom inspiraci a k tomu, abych měl dobrou inspiraci, pořád bych si přál být permanentně zamilovan. A to je ten důvod, proč se nežením. To je těžko pokračovat za tím, to, co ale povedal. V tom nepomůžem, takže to budeme radši pokračovat. No, tak... Nakonec ty už ženatý jsi, že jo? Však to, a zamilovaný těž. No a... A zamilovaný... Tak, moment, tak to nám vysvětli. A podívej, jaký má úspěchy, rozumíš? No, prosím tě. Čili ne, že ty si budeš klást jako podmínku, že permanentně zamilovali, to my jsme všichni mohli, no. A my jsme ženatí a máme úspěchy, že jo? No. No, a já občas. Zamilovaní jsme taky. Tak já si myslím úplně prozaicky, mať pevné krásne rodinné zázemie a hlavne byť, zotrvať v zdraví. Ja nechcem spievať skutočne veľmi dlho, ako mne to raz otec povedal, nie, ty budeš spievať do 80-ky. Hovorím, Bože, chrán, to nie. To som si říkal taky. Sebe, nie, no to... Ja teda nie, ja by som si skutočne želal, keby som spieval tých 10 rokov dobre, veľmi tak dobre, aby bolo hlavne publikum spokojné, nie ja. Ja som našťastie nikdy nebol spokojný, ale mám zo pár krásnych postav, ktoré pripravujem či už pre Slovenské národné divadlo alebo pre iné javiska vo svete. Musím povedať na veľké javiska aj za more, ako sú Otelo, ako je Canio v Komediantoch, ako je Don Jose v Carmen v marci v Slovenskom národnom divadle, potom André Chenier. Čiže tieto moje sny, a ešte samozrejme musím spomenúť Kalafa, to je postava, nádherná postava v opere, Pucciniho opere Turandot. To keď sa mi splní a zdolám tieto náročne ťažké úlohy, tak budem rád a môžem povedať, že teda som spokojný a môžem kľudne prestať spievať. Takže, přátelé, dámy a pánové, já bych přál Petru Dvorskému, aby se mu splnili jeho sny, které nám teď prozradil, aby byl zdravý, silný, aby nemusel použít služeb svého osobního lékaře, který je tu přítomen. Ale a tímto zdravím a prosím ho o jeho telefonní číslo. A zároveň bych přál Karlovi, aby těch pár let, do těch let, která jmenoval, ještě vydržel zpívat tak skvěle, jak zpívá dodnes, aby měl stále větší a větší okruh svých fanoušků a faninek a zvlášť fanoušků a přál bych sám sobě, aby se mi taky splnili nějaký sny, ale nebudu je jmenovat, protože vždycky, když je vyřknu Petře na hlas, tak mi je někdo splní za mě. Takže já bych si přál, aby vy, všichni, kteří jste byli tady, i vy doma u televizních obrazovek, jste byli spokojeni s tím, co jsme vám tady dnešní večer předváděli. Mějte se moc hezky a zase příště na shledanou.
non torni, o giorni belli, piccole mani odorosi capelli. Io non so come sia che il mio pennello di neri e impasti comori contro gloria mia. Se pingere mi piace uccelli o terre o inverni o primavere, traccia due pupille nere e una poca pace e nasce di musetta il viso ancora. La chiama, la chiama.